Takže ahoj všichni, já vás vítám u dalšího videa ze hry OpenTTD. Dneska jdete se mnou Krištof. Česky! Už máme druhý díl tady té naší série. Teďka, co tady je tak novýho, že máme tu bundly, co jsme v minulém díle takhle sem zandali. Máme tady les, vozí nám to sem do téhle stanice a pak tady to budeme vozit nějakým snad nákladňákem, který tu asi rovnou takhle dáme. Tím pádem dáme to sem, sloučíme si to. Já asi pokračovat na naší trati. Já přemýšlím, že by se to možná mohl zkusit propojit, protože máme přece jenom 9 milionů, ale to je skoro půlka mapy a to se mi moc, asi to by bylo asi moc drahé. Tak já si chceš tak to klidně propojit, ale na peníze teďka už nehleď asi. Ok, tak já tady budu vidět z hlavy. A mám to udělat dvoukolejné? Klidně můžeš, ale. Ok. A tady musí jít rozvoj kolení MAB, to koridor takovej. Tak, to je to dřevo jak, to zatím ještě nakládá. Tak to zatím ještě vypouštět nebudeme, až to tam dojede, pak to vypustíme. Tak, mezi tím. Podíváme se tady, by se taky mohli dát nějaký ty autobusy, dáme si nějaký karusy. Třeba tady tu. A bude jezdit sem. No, sem. Sem a zase na zpátek. Tak, tady to můžeme vypustit, tady to depo si můžeme teďka zavřít, silniční depo. Tady máme 447, tady máme 380, tady máme 113 a tady už jich je 66. Můžeme tak jednu lokálku udělat ještě třeba takhle sem, tady odsud, že by to vedlo. A to je takové, že já tu trať budu muset vést přes dvoukolejný most, přes celkem velkou vodu. A podle mě ten most bude dost drahý. To se zvládne. A nebo takhle, nešlo by to třeba nějak obejít, protože tam pak, abychom taky dali nějak autobloky, bylo by to dobrý. Protože a kde myslíš říkat ten most? Za železným brodem. No a to, když tam obejít normálně po souši. Dražší než ten most. Jo, tak teďka ty kole už budou dělat na 230, jo, hele, teďka ty kole budeme dělat na 230, tak tam pak může letit expresy. Sakra, já na to, na 120. Už jsou na 230, neboj. Tak. Já to předělám. Už, aha, jsem už tak to předělal. Čak, ty jsi to předělal? Jo, jo. Tak já to budu stavit 230. Tak. Ale ne, jo, a jo, ty jsi to fakt udělal. Teďka si dáme autobloky, a ty vlaky pak můžu jezdit tak nějaký, v nějakém intervalu za sebou, rozumím. Kde máme ten náš náklad, ať taky stihneme to nějak vypustit potom. Už vyjel. Tím pádem tady ten nákladák už taky můžeme vypustit. A myslím si, že v pohodě. Tak, sem dáme. Ale autobloky asi uděláš ty, protože já... To udělám já, no. Já dělám, takže radši to uděláš ty. To bude lepší. Ty udělám klidně, já úplně v pohodě. Tak. A nebo tady nějaký most, bych... nejspíš asi na, uděláte nějaký hlavnější. Hele, já bych ale... klidně dělal jako nějaký stanice, já tady to udělám a tady udělám stanici, hele. A máme problém. No, tak to asi nebude. Tady mi totiž zavazí město, takže... přemýšlím, jak to udělat. Teď mě to město asi nemá rádo, ten železný brod, no, uvidíme, co se s tím dá dělat. Dělal. Dobrý. Jo, a ty jste udělal stanici, já na to zapomněl úplně. Úplně v pohodě, hele. Takže já to tady asi budu muset rozdělat, protože jsem si všiml, že to tady nebude vycházet. Počkat, já tady to ještě takhle udělám malinko k tomu, ať to taky nějak, takhle poblíž. Tak. A napojím to sem. Mě neviděli minulý díl, tak se podívejte. Přesně tak. Je na tomto kanále, takže úplně v pohodě. Tak, sem dáme tady návěstidla klasický, že jo. A proč je teďka mám naopak? Tak, hvězdy musí být naopak. Tak, to je to dáme takhle a máme to. Teďka to tady nějakým způsobem takhle musíme vyřešit. Jo, nezapomeňte mě jedno z
jednosměrný ty. Neboj. Na vězdech to je úplně jedno, tam být nemusí. A na vodězdech by to bylo dobrý. Co mám ta hodina za most? Potrubní, ocelový? Já chci, aby to hlavně bylo na 230 a výš. 321. No, úplně v pohodě. Počkej, já se ještě podívám, počkej, já se na ty mosty podívám, jestli tam není... Počkej, já to ještě tady rozbourám, takhle, no, peníze máme. Jak jsem za to utratil 4 miliony? Ne, tady ten tady, tak to máme tady, tenhle to v pohodě si myslím. Peníze máme dost. Takže peníze nás teďka asi trápit úplně nemusí. Tady nám ještě teďka před ten most úplně autobloky a tady ty malinko popondáme. Protože jak je teďka tady dlouhá vzdálenost bez těch autobloků, tak to je malinko hůř. A tady uděláme vlastně stanici, takže tady ty autobloky takhle odendám. A tady bych to viděl na stanici. Mám tady přímo přede mnou je lesíček. Takže nevím, tak... z té nebuze vytočím, ale měl bych asi, že... No, jo, těsně, ale vytočím. No počkej, tak tady to zlavy musím udělat malinko jinak. Tak, tady to zlavy uděláme. Takhle, takhle. A pak ty, tady, to bych to dokonce... To je vtipně, jak za mnou jen mizí ty peníze. Tak, tady dáme vězdy. A já jsem se uklikl do háje. No, tady ty autobloky jsou asi v celku zbytečný. Ne, tady ten tady zbytečný, ale nebyl. Tady ten se nám hodí. Protože když něco pak pojede to po tom mostě, jak to aspoň můžu vyjet ze stanice, což si myslím, že je v celku užitečný. Tak. Tam to musím směrovat ten koridor. A já vůbec nevím, jestli ho směru, já ho nesměruju správně, já už jsem měl dávno točit. Jo, počátek. No tak už taky budu stavit 230, to si myslím, že v pohodě. Tak. My jsme si možná vzali celkem malinkou mapu na tohle. O ne, myslím, že to je v pohodě. Já tenhle ten koridor nepovede tady nahoru, tady Františkovým lázním, ale pojede směrem na Soudel. Klidně, hele, já to nechám na tobě. Ty prostě budeš za mnou stavět autobloky a stanice. No. Tady to nám vydělává, to je fajn. A to město to rozrůstá. Takže teďka bych ty autobusy nasázel i do tady těch menších měst. Hele, tam dokonce já teďka jedu s tím s vlakama, tam přesně to vychází někde. Aha. Tak, tady to bych takhle zandal sem. Když tady vlastně zjít autobusy v těch městech, tak to prostě... Jo, vykládá to fajn. Nechci říkat, ale máme 2 miliony a co na nějaký express moc stačit nebude. Jo, to bude stačit úplně v pohodě. Teďka tady vyděláte nákladní vlak. No. Abych jako řekl pravdu, tak teda moc jako neviděl za ten překlad. Takže bych to viděl asi tak. Že tady dáme ještě přidáme jedno letadlo. No, nepřidáme, protože máme 6 tisíc. My jsme na tak trošičku ty. Ale úplně v pohodě, hele. Já bych to extrémně zas neviděl. Je ten Soudel, tamhle je ten Soudel. Tak, tady to je špatně. Co tady ten vydělává nebo prodělává? Vydělává, no tak aspoň, že tady ten vydělává. Aspoň někdo. 150 tun dřeva tam má. Tyjo, tady je blbý to, že to nejde sloučit. Tady bys to fakt hodilo hodně sloučit. Ale jde to? Bohužel to nejde. Za ten překlad dostaneme hrozně málo, za ten výděl dostaneme fakt hodně. Takže tady ještě povedem asi nějakou vlečku a to je na to se vykašlem. Bude to asi lepší pro úplně všechny. Tyjo, ten kratičký koridorek prostě nás stál přes 10 milionů. Krásná cena. Ty to máš celku dobře. Teďka přemýšlím, kam ještě udělat tu vlečku. Buď ji zandáme někam sem, anebo sem, kde to bude blíž. Asi někam sem, tady do toho lesa, když to takhle, když to vytočíme sem. Jo. Tak, teďka dám tady jednu kolej elektrifikovanou. Tak, a teďka tady dám normálně. Hele, půjdeš mi sem do Soudelu udělat stanici?
Jasně, tak když tak udělej sám, hele, jak chceš. Bože, ona je ten sudzul celkem blbě umístěný, že tam bude muset udělat autobusy. Jasně, tak jo, hele, klidně. Tak je tam asi pojď udělat. Tak, sem dáme návěstidla. Sem to dáme taky věst. Máme takovouhle vlečku a teďka co pade tady ta bangle, tak už teďka nepojede sem do Františkových lázní, ale pojede až sem do Velkých Kunětic. A tady to vyloží a už to nebude nakládat. A tím pádem tady to má ještě nějaký 78 tun, tak to ještě dojede, že jo, když už... Hele, já už tady chodím jednu staniční budovu, do toho subdolu. Jo, plně, hele, budovy tam hašť jak chceš. Já si jenom bydám odeště. Jo, tato, to vypadá hezky. To vypadá krásně v tom subdolu. Jo, jenom teďka se mám, aby to šlo sloučit. To nepůjde, to nedošáhne. Nebo já už tady stavím silnici. To bude muset vozit cestující normálně takhle jakoby autobusama. Však jo, tak jsem to myslel taky, že to tak uděláme. To bude asi nejjednodušší. Asi jo, hele. Takže jdeme teďka to uděláme takhle. Tady to takhle asi nějak uděláme, to vypadá hezky. Tak. Tady je jakoby parkoviště. Jo, jasný. A já tam teďka tady dám. Jo, už já teďka to něco vymyslím, jo, s těma karosama. Okej, okay, tak jo, ty už to tam máš postavený, tady jsou lepší. Tam dáme tady tu klidně. A já jdu stavět staniční budovy. Dobrá, tak teďka to nějak naťukáme, až to tady jezdí. Tak střed, kde je střed, tady je střed, jde to sem, tady. Přeloží. To je dávče tam jenom přeložit a nenakládat a nechat prázdné a zase to pojede na zastávku, tak to pojede tady takhle tady přes tu a do toho středu a pak to pojede na zastávku, v pohodě. A klidně bych to asi nějak naklonoval. Dáme tady Lužnou, tady ty mají krásnou stanici. Tak to bude zajde na tu stanici a pak to bude pokračovat nějak dál. Už můžete vidět, jak nevím, jestli teďka máš na to pohled, ale tady můžete vidět, jak krásně tady děláme stanice. Jo. Teďka hele bych ten koridor ale nějak ještě vejt okolo pobřeží a to zase pak můžeme spojit tady s tím. Tak to tam nějak zaveď, já tady mezi tím fakt... Ajaj. A v Brně asi nechtějí mít stanici, protože nám to nedali vyvolení. Já to pak vyřeším, počkat. A teďka tady musím něco vyřešit s nákladním vlakem, protože odby tady jeden úplně někam, kam já nechci, aby jel. Já ti jdu pomoct, jestli chceš, protože já teďka prakticky nemám nic na práci. A zatím můžeš klidně s tím koridorem, hele, tam něco zkusit. Tak. Už tam hodí nějaký vlak už? Co kde tam je? Protože ten koridor už je tak jakoby základně udělaný. Počkat, teďka s tím mojím vlakem je něco v nepořádku. Já tady mezi tím hodím nějaký vláček, jo, do stanice. On sem nechce, ale proč tam nechce? Ty musí určitě někdy chybět nějaká kolej. Asi tam nějak. Nechybí tam žádná kolej. Máš všechno elektrifikovaný? Ne, tam jezdí bangle. Jo, to je tam ty bangle. To ono tam fakt ale nechce. To přišel, co bychom tady mohl hodit. Co jsme udělali? Co rychlýho. Dneska jsem tam na ty návěstidla, jestli tam třeba není nějaký, když návěstidla si byly v pohodě, tak jako... Tohle je maximální rychlosti. Mám to hodně, je tam něco hodně rychlého, co ty na to? Klidně můžeš, ale já nevím, já bych tam prvně dal na osobní vlaky, jenom na osobní vlaky Kraken. Mám tam hodně Messerschmittku, co jezdí 200, ale stojí 6 milionů. Klidně můžeš. Ale počkat, já jsem měl kolik stojí Leo Express souprava. 10 milion, jezdí to 190. Tak tam kolik můžu dát obojí. Tak ale já mám jenom na jedno. Jo, tak tam dej toho Krakena, hele. Prvně tam dej toho Krakena, ať zastavuje úplně všude.
Ok, kraken, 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 kde je kraken? Tady už ho mám. Jo? A ty ho ať zastavuje úplně všude. 4 miliony. Ježiš, on vlastně má tady ten hnusný nátěr. Počkej, tak hele, já mu tam dám příkazy, jo? Jestli mi to dovolí, ať já mu tam dám tam příkazy. Můžeš, můžeš. A udělej ho, počkej, já se na to podívám na něj, jo? Na ten. Jo. Kam jezdíš? Úplně Spíc. Všude. I nechce jet. Tak, počkej, teďka. Se podívám, kam jezdíš. Sem a já ho rovnou otočím. Teďka mu jela na tu mangličku, co ona dělá, jo? Už jsem jí donutil, že tam prostě musí jet, takže tam musí jet, i kdyby nechtěl. Já se teďka dívám na počkat, že počkat, ona tam nedojela, jak je to možný? Ale se otočí vždycky, tady v tom místě tečku se vždycky otočí a nevím jak to. Co tam máš za koleje? Úplně ty klasicky na 80, počkat. Tady je nějaký moc velký problém. Přímá dřevo, to jo. Vyložit a nechat právě. Ne, ona tady se zastaví, tady v tom místě, jak tady postavím kolej, tady v tom místě se zastaví a otočí. No jasně, ona jde dál nakonec, ale proč se tam sakra zastaví? Já už to chápu, že to bylo tak primitivní. Ona tady měla, aby jela sem, ona sem totiž vůbec neměla teďka jet, jasně, no už to chápem, no. Dobrý. Jo, už jsem to pochopil, proč, dobrý. On ale totiž... Kraken už jede, Kraken už frčí. Viděla teďka 11 tisíc. Jo, viděla tady 734 místo 300, takže úplně jako v pohodě. A je krásných 120, takže je dobrý. Tak, teďka tady to se něco, asi bych takhle se nějak tady zdemoloval, protože už teďka potřebovat jí nebudem. Chci... Ale máme 13 milionů, já jdu koupit něco expresního. Já koupím asi ten Leo, protože ten by se tady mohlo Leoše, no. Leoše, tady hodíme. Ale kde bude zastavovat? To musíš asi, tak, já bych ho hodil jenom v těch větších těch městech. Nebo že bych tady hodili railjet, ne, ten bude drahý. To je moc drahé už. Tady já bych asi na peníze hele úplně nějak nekoukal. Teďka bych tady ještě nějak vyhrál tady s tím. Ty už si ho koupil, ok. Tak, takže máme Leo. Tady dám úplně naložit, tady v tom. Sakra, tak tady. A se tady pojďme. Dáme, ať to vyloží a nenakládá. Ty už mu dáváš příkazy, tomu Leo Expressu? Ne, já teďka zatím to dělám ještě ty na autobusy. Tak já jdu zkusit udělat ten Leo Express. Jo. Bude stavit tady Březvan, ne, i když tady není moc cestujících. Tak bude stavět v tom, jak se jmenuje. Můžeme v Brodu. Potom bude stavět v... Na Mostem jede. V Nebuzi. A z Nebuzi pojede... Tady. Tak, já jsem nakonal ještě nějaký ty autobloky. A do Subdolu. Takže zastavuje ve všech stanicích, co jsou vlastně na tom. Jo. Na tom koridoru, kromě vlastně ve všech, no. Dobrá. A teďka bych teda ještě nějakou 810 nejspíš. A tady... Udělej tak, chceš. Ozí jenom takhle cestující kousíček. Jen tady do té vedlejší stanice. A nebo se dáme žabotlama, to bude určitě rychlejší a... Hele, Leo Express by je teďka. No, sice to není Street Graphic, ale to asi nebude vadit. No, já bych to vůbec neřešil, hele. Tak, ale i tak je krásný, nádherný, no a rychlej hlavně. Přesně tak, jede 190, takže úplně v pohodě. Tady je hodně cestujících, teďka tam, kde je prostě hodně cestujících, tak bude jenom vozit se na to nádraží. Dokonce Kraken už jede zpátky. Ale dal si toho Krakena i tam, jak zajíždí ta 810. Jo, samozřejmě. A tam je jedna kolejka, tam to asi nebudu dvoukolejovat. Ježišmarja, v těch svičaných je 600 cestujících, ale to ten Kraken asi pobere, že? Budem muset doufat. Bude tady muset. No. Kraken má 1300 cestujících, může pobrat. Jo, tak to je dobrý. A kde je teďka Kraken? Teďka je tady u mě. Teďka je tady
plně naložit a nevykládat. Ty jste ne. Koupili žabáka? Já jsem nekoupil žabáka, no. Ale není to už trošku moc, protože nám tady lidí leve, i když vlastně není. Není, protože tady v tom jsou dole. Teďka hodně, ale opravdu hodně budou dělat ty autobusy, že budou hodně lidí vozit na to nádraží. Takže teďka tady ten žabák bude jít mezi těma dvouma dírkama. Nechtěl by si ještě, víš, jak je vedle soutou ta vyskytná nady i hlavou. Tak třeba, že by si to stala svá. Klidně. Že by vlastně tam byly ze dvou měst cestující. Jasně, jo, no. Podle mě tam možná, nebo lokál tam můžeme zavíct. Ne, já to udělám ještě takhle, já tady udělám takhle most, přemostím to a budeme to vozit tady, to je dobrý nápad. Tak aspoň mám dobrý nápady někdy. Tak, to je to takhle. Hele, Leo Express už nám drandí, už nám to frčí. Jo. Tak jo, bače, abych tady... Ty krásu, 190. První okaž nějaký zastávky. Sleduj Leo Express, jestli nám nikde nemusí zpomalovat v zatáčkách, ale vypadá to, že nemusí. Obloucích, pardon, omlouvám se všem. Teďka doufám, že mě neukamenujete v komentáři. Snad ne. Tak. Jeden bude jezdit se. Jo, počkej, on by vlastně mohl brát rovnou. A my se dáme dva, to bere trošku líp. Počkej, budeš to vozit teda i s tým vyskytní nad jejich hlavou? Jo. Oni mají 5000 obyvatel totiž. Určitě budu. Počkej, jde ten náč plnej? Informace, jo, je plnej. No vlastně nebudu, tam už jezdí jeden autobus, tam zavedem koridor, tam ten koridor bude projíždět tudy. No tak na to jsem se ptal právě teďka. Jasný. Tady máme produkt, nám to zboží, určitě nám to zboží nějaký produkt. Ale dokonce ten koridor nám pojede krásně do Plesní. Tak. A zakončil bych ho tam v horním Meziříčku. Že to je vlastně tvoje stanice a už by to, tam by to končilo. A dáme tady zboží, tak třeba takhle z dva. Kolik to vydělá zboží, nevím. Takže ta pandule, ta jede z toho těch Benetic po lesí až do toho, tady do toho velkých Kunětic? Jo. Teď možná přiděláme jeden ten, protože aha, tam je 134 tun. 134, myslím, že vlaky na 170, takže by to mohlo být úplně luxusně. Možná nebylo by tam lepší hodit něco rychlejšího, i když možná něco silnější než tu bangle. Ale bangle úplně stačí, si myslím, prozatím. Já ji asi možná pošlu na údržbu, protože její spolehlivost už není tak dobrá. Je furt 92% spolehlivost, ale už měla dvě poruchy od posledního servisu. Já bych to úplně asi nehrotil. Zatím bych ji klidně nechal nějak jezdit. Ta bangle už je tady, aha. To je 171 krabic boží. 120 mi tady to bude vozit, no tak. Ta bangle vozí i zboží? Ta bude už mi tady ta bangle zboží i zboží, no. Takže teďka to je bude mít... Ne, takhle bych to zatím asi nechal. Já jsem si nevšiml, že ona ti tady už jezdí. A teď budeme čekat. No zboží mi tu jezdí, no. Co? No, nebude tady nakládat. Ale nechtěl bys tam možná tu stanici zvětšit a rovnou tam a vozit uhlí? Kam? No nikam. Je tady, no. Je hned vedle toho dřevářského průmyslu to uhlí. Klidně jako můžu, to není problém, ale kam bysme to vozili? Se dívám, tady nejbližší elektrárna. Ta je tady až. Kde? Takhle tady u Lipové lázně. U Lipové lázně, až tam? Až tam, no. Tak jakou to má produkci? Ale tak nemá to žas špatnou, jako má to 180 tun, což je fakt jako hodně pěkný, ale... Tam by se musel dostavit další vlečku a... Co by bylo? Nedělá by se využít nějak kole, že by se napojil až Lipový lázně, jo? A jo, fakt, tak to je nemůžeme si založit průmysl? Můžeme, no, ale to stát jako fakt hodně. Finančně konstruovat průmysl.
investovat do průmyslu elektrárna 29 a... Ty vole, to je dost drahý. To 29 milionů. Já jsem nám ještě krakena, protože teďka to tady fakt jako hodně vozí ty cestující. Takže tam musím dát ještě na moje krakena. Hele, taky elektrárna stojí 29 milionů. No, to ne, to je fakt moc. Kdybychom měli možná 50 zauvažoval. Hej, nemám splatit půjčku? Jo, to bys klidně mohl, to je pravda. Já i splatím teďka celou a budeme mít už jenom naše penízky. Slučila, když tak chcete rolo, ale máš na tu půjčku, to stačí. Jo, aha, to jsem neviděl. Takže já jsem se uklikal skoro k smrti. To nevadí. To tady zají. Počkej, čtu to dobře. Tady je fakt město Zajíčko. Je to možný. Některý města mi přijdou celkem s podivným názvem. Tak, já jsem ještě nasázen nějaký ty autobloky. Jestli chceš, ale takhle nemůžeš pokračovat ještě v tom koridoru. Hele, já ti něco řeknu, já nechci, já jdu koupit asi možná další letadlo. Klidně kup. Ale kup úplně to, co uveze nejvíc cestujících, jo? Víš, který to je? Bude už možná i nový nějaký. Tady je totiž 20 000 cestujících pořád. Já si ho pošlu jenom do toho, do hangáru. Oho, tady musím na dalšího krakena, protože teďka... Ty, to je takový blbec. On mi tady vzlítne, otočí no, se a zase no. Přistane. Já jsem si ho naskáčil hodně do hangáru na to, abych tam mohl koupčet, abych mu mohl naklonovat příkazy. Aha. Cestující... Ty, fakt jich to je hodně. A jo, je tady Leoš, pak tady jede další kraken a jezdí tu ten Jabotlam, tak to snad bude muset stačit. Tady je taky toho celku dost. Co tam? Hele, je tady Darwin 600, který uveze 260 cestujících. No, to není špatný. Tak já koupím jeden, já koupím dva. Klidně můžeš. 160, no. Dejme tomu. Co tady, kolik tady mezi tím prodělal? 119, uvidíme, jak to bude. Já jsem prodal toho, který měl ty příkazy. Co to je to jedno jediný procento? To snad není možný. To se bude čekat na to 1% a to je fakt prostě špatně. A mezi tím, když teďka už tady jsme, takhle jsme se tomu věnovali, já to můžeme donutit, aby to prostě projelo stůj. Aby to se to zbytečně nebrzdilo, že jo? Asi tak nějak. Takže prodáme to. Ta dílka. A tady to s tou dáme příkaz, skopírujeme ty příkazy. To bude asi nejjednodušší možnost, co? Třeba tady tyhle, tady tohle z toho letadla. Tak mezi tím bych to mohl takhle udělat ještě tu vlečku na to uhlí. Tak jsem udělal vlečku hele, ty elektrárně, protože mi to fakt nedalo a už teďka budeme tam vozit i to uhlí, co tam je. Fakt? Jo. Klidně můžeš. Pozavírá, protože on, oni se tady stejně na to letiště, ono bude narvaný. A stejně tady se on nemají co rvat a já udělám asi jedno poštovní letadlo, protože tady je 20 000 balíků pošty. Teda 2000 balíků pošty. Je, já jsem tady dal tady to, ono to asi nevadí, dobrý, ne, dal jsem tam správně. Tak, tady to ale trojkoleníme. Jo, tady to máme, dobře. 300 balíků pošty, máme jedno poštovní letadlo, bude to stačit? Tu poštu bych asi úplně nějak hele nehrotil, tam si myslím, že to je v celku jedno, jak to budeme odvážet, takže tam je to v pohodě. Vlastně mám, už jsem jedno koupil. Tak a dáme teďka sem ještě... Koupil jsem 4 nový letadla, myslím, že to bude stačit. Tak a dáme sem ještě jeden EAS, ale ať to máme 4.
Teďka tady jste ještě starám o tu vlečku na to uhlí. Já by tam možná něco trošku rychlejšího. Banka bude stačit. Není to úplně krátká vzdálenost. Ale takhle řekl bych, že Bangle bude úplně bohatě stačit. Protože o těch 10 km s tím rylovcem si myslím, že to vůbec jako nějak nebude znát. Já něco řeknu, já mě to taky nedá, já tady asi postavím ještě vlečku tady z jedné úhelný tým, jestli to nevadí. Klidně, ale úplně v pohodě, klidně něco postav. Já to napojím na tu trať, ale asi tady budeš muset dát autoblok. Snad to najdeš, počkej, já to najdu udělat, 80. Tady je ten kraken, jo, tak tady to půjde. Zařadňovačka. Co tady? Tady je to hodně lidí? Jo, dalo by se říct. A vydělává to a co tady? Chtěla podívat, jestli bys to dokázal tam mezi ním nějak postavit. Jasný, protože to máme v celku ale hodně lidí. Budeme na té kolumnám ještě dva další autobusy. Kde? Kousek od té uhelné elektrárny. U té Lipové lázně. No. Jestli bys tam nemohl udělat autobloky na té trati, aby se ty dva vlaky nesrazily. Takhle té autobloky určitě ne, tebe jednokolejná trať. To je nebude dvoukolejnou trať, to je zbytečné. Ale ne, to jsem tak nějak připravený, že to spojím. To je jedno už. Dáme to takhle. A to má jakou produkci? 72 tun. No, už jsem to napojil na tu trať rovnou, takže je to tam napojený a do prčina se přepláš do Františkových lázní. Očihal, já bych to možná udělal ještě malinko jinak, já bych to nenapojoval. Já bych to vedl jako samostatnou trať. Ale ať se totiž ty vlaky nezavazejí. Myslím, že by bylo lepší, kdybychom to vedli tak, než by nás to vyšlo levnějc. To bych asi nějak peníze teďka hele neřešil. Takhle ty vlaky budou furt vydělávat tak nebo tak, takže tady to je v pohodě. Tak já tady hodím depíčku mezi tím. Takhle a koupím tam třeba tu bangličku, že? Jo. A dej tam jenom asi jeden vůz, no. Možná hodit ještě tak něco jiného než bangli a stejně něco vyberu. Jo, něco vyber, no. Hlavně, ať to není na elektriku, to by tu jaksi neprošlo. Ne, to tady nejde. Tohle ne, počkej, já to musím najít. Tady, já tam hodím 742, jo? Klidně. No, možná... To je bangle, no, ale... Jak to je, já jsem byl, jste vlastně bangle. Ježišmarek se s tomu splist, já jsem... sorry, 735, sorry. Jsem tady v době. 735, tohle není bangle. Dva cestující, tohle není moc. Kolik máme tady? Dáme tady uhlí. 68, tady 208 a tady 197. A já si kolik má, takže dva... hodíme tam tři, ať to nejezdí tak. Ne, to určitě ne, tady maximálně dva, já bych tady hodil jeden. Já bych tam hodil dva. Dva, to fakt spojí na tu produkci, to je hrozně, počkej, já to jdem. Malé březno to plně naloží a tady to vyloží a nenaloží, tak. Hele, takhle a dva. Pouštím ho. Můžeme to zkusit, no. Tak uvidíme. Zeptám se tě, co jsem právě teď koupil, má to nějakou přezdívku nebo ne? Tady to je co, 735? Ano. 735, ty jo. Abych řekl pravdu, já nevím. Já jsem fakt řekl, koupím prostě tu, já jsem zapomněl, jak se jmenuje, prostě 735. Bangli. Já jsem říkal, nebudu kupovat bangli. A co koupím? Samozřejmě, že bangli. 735, já se mrknu, jestli to není taky faur náhodou. Hele, dokonce tady máme Arivu Express, kolik stojí? 3 miliony, jezdí 120 a mezi 144 cestujících. Máme tady Radio Sharka. Tak já si tam myslím, že pro tento díl by to tam stačilo, už se pomalinku rozrůstáme. Takže pokud vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr či koment a my se s vámi uvidíme zase u dalšího videa. Takže ahoj! Čau!